Z těch skemerů, jo? Kurva, no. A, it's... Kurva, ok. Thank you, no. V minulém díle jsme vám ukázali, jak se dá přežít v Maroku bez peněz. Pokud jste ho neviděli, doporučujeme začít právě tím. Odkaz naleznete v popisku videa. Není to tak zábavné, jak to zní, ale teď máme peníze a hlavně hlad. This? Yeah, one? And tagine beef? It's chicken, it's nice. Chicken... Lamb or beef? One and one. Okay. Thank you. And two cola. Norma. Já ale nechci kuřecí. Za túto nádheru sme nechali 400 korún a odchádzame spokojní. S plnými brúškami ešte chvíľku cítime miestnu atmosféru. Ale aj napriek 1000 stupňom na slniečku sa už nedočkavo pomaly balíme a vyrážame preskúmať okolité uličky. To sú tie kyselí, ne, veci. Zabateniny. A co by to bylo za návštěvu bez suvenýru? Naše mise najít ten nejlepší set na čaj. To je to, co si vždy bereme domů z našich cest. To, co nám připomene tohle dobrodružství pokaždý, když si budeme doma vařit čaj. A tam to je hezčí s tím železem. Vím, ale... Pojď. Jelka. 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 It's for the tea, huh? Yes. Whiskey Moroccan. Good. Glass? Yeah. Yeah. Same as the material. Yeah, no problem. This glass? Uh-huh. This one? This one? Just this one. This one? Okay. Last price? 100. Ah, oh, it's good price. Good, thank you, sir. We're coming back. Welcome. Like? We like everything. And this is problem, you know. Very big problem. Pravidlo je jasné. Nebrať prvú vec, aj keby sme boli spokojní. A tak odchádzame s prázdnou. Oni tomu fakt říkají marocká whisky. Tomu toareku. A protože asi jak spaňáku, víš? Protože oni nepijou, že jo. Pozrite sa na toto. Všetko ručne robené. To nie je IKEA, priatelia. Toto je umenie. Bonjour. Bonjour. Parle français? No, espagnol. Espagnol. With name. Okay. In Arabic, in English, with design. V takomto počasí je vždy obrovský smet. A tak vyrážame smerom k Jamel El Fana. Náměstí Fana je místem, které v Marrakeši neminete, i kdybyste se o to snažili. Leží přesně uprostřed Medíny a jeho zvuk a vůně se vinou daleko do přilehlých ulic. A večer to nabere o mnoho větší obrátky. Tak tu zostaňte s nami. Slovo Fana lze přeložit jenom těžko, ale historici se shodují na tom, že název náměstí nejspíš znamená shromáždění mrtvých. I když už nevysvětlují, k čemu tento ponurý název odkazuje. Víme nicméně to, že za předchozích staletích na náměstích vystavovali hlavy popravených zločinců, aby tím radní odradili další od kriminálních činů. Říkalo se jim marakešské pomeranče. Hlavy zločinců už na náměstí dnes neuvidíte. Za to skutočné pomeranče jsou na každém kroku. Čerstvo vylisovaná šťava z takýchto lokálních plodov je osvěžující a zároveň bio. Jo, tady je největší výskyt z kemeru, jo, podvodníků, pozor na to. A my už jdeme, kámo, my už jdeme. Hello. Hello. Can we try? Yeah. Okay. This is mixed. This is rago, strawberry, cherry, papaya, orange. Mmm, nice. Thank you. You are best. Thank you. Vás nejdřív vlastně nalákaj, že dostanete vlastně ochutnání zdarma, že jo? Což je fajn. Ale zároveň je jasný, že jo, když ti dají ochutnat, že si potom od nich koupíš, že jo? Protože je to výborné, prostě ne, si to je to koupíš. Super, je to vlastně jenom rozmixované ovoce.
Hello. Just the tickets, if it's possible. 160. Vítejte v tajemné zahradě, oáze klidu uprostřed městského chaosu. Ne, vážně, je to jako najít tichou kavárnu v centru New Yorku. Tato zahrada není jen obyčejný zelený prostor, je to vlastně historická perla, jejíž kořeny sahají až do 16. století. Ano, dámy a pánové, je starší než vaše prababička. Má všetko, fontány, exotické rastliny a dokonce aj skryté cestičky. Ako labirint, ale bez minotaura. A ak ste fanoušikmi architektúry, tak tu sa budete cítiť ako v nebi. No pozrite sa sami. Tohle je kopr. Tímto stromami a napadí tě medvěd, co udělat, ty vole. Takže když v Marrakeši máte dost trhu a tajemných uliček, tajemná zahrada je perfektní místo na odpočinek a nabrání nových sil. Nebo alespoň na chvíli, než se zase vrhnete do duchu města. Nice. Wow. Just one, please. One? Bismillah. Have ice? Have ice? Yeah. Where are you from? Czech Republic. Europe. You are from here? Yeah, I'm from here. I live here. Okay. Marhaba is welcome. Marhaba. Yeah. Okay. Thank you. Okay. Shukran. Okay. Shukran, yeah. I know just Kali. No? Kali or Kali? It's expensive. I'll say Kali. Ghali. Ghali. Yeah. Ghali. Yeah. That's Ghali. How much for one? Which? Thank you so much. Miestne oblečenie s orientálnym vzorom je vec, ktorú si nemôžete odpustiť a musíte ho mať. Ale najprv sa nenechajte oklamať cenou a vyjednávajte až do konca. Okay. Thank you. Thank you so much. Have a nice day. Jak by si měla, on ti řekne cenu 100%, jo? Ty by si měla říct 30%, když ti řekne 100, měla by si říct 30. On ti řekne 80 a ty by si měla říct OK, middle, 50 a končí. Vždycky by si měla cenu sklepnout o 50% minimálně. A to je minimálně. No, a to je minimálně. Však jo. No, ale každá země má i své podvodníčky. A v Maroku, jak bys met? Z těch skemerů, jo? It's cool. The big square is that way. I know. We're going from the big square. But when here, on the street, right, you have the festival, the market. You know the journey. We have navigation. No. Thank you. No. Oh, thank you, sir. V Marrakeši vás může oslovit někdo, kdo vám řekne, že se ten den koná speciální festival a že vás tam zavedou a přiznají, že to prostě dělají, protože prostě milují svoje město a rádi ukazují cestovatelům okolí. Ve výsledku po vás budou chtít 20 euro z propitné a nebudou se bát použít agresi. Neexistuje žádný festival. Táto osoba vás pravděpodobně zavede do kožárny v Medině a do obchodu, kde pravděpodobně dostane províziu za to, že vás tam priviedla. Rovnako ako pri väčšine ponúk na niečo zadarmo, v Medině je najlepšie jednoducho povedať nie. Hey, sir. I know you. I don't need you. Thank you so much and good luck for you. Yeah? Today is the last day. The small one and the big one of Marrakesh.
for see the people what you make with the ski color and la cooperative. How much is that? What you like? Yeah, for the appreciate this people. Ale já mu to nevěřím prostě, víš co. On byl tak moc funny, že je to prostě šik, víš co. To by bylo, aby nás dneska nikdo neskemnul. To by zatiaľ stačilo. Podarilo sa nám z toho tentokrát perfektne vycúvať a keď už vidíme hlavnú cestu, vytiahneme mobil a voláme Uber. Do 5 minút vidíme nášho vodiča a zmizneme preč. Nyní směřujeme na hotel, nebo spíš do Riádu. Pro ty z vás, kdo nevědí, Riád je tradiční marocký dům nebo palác s vnitřním dvorem nebo zahradou. A ten náš, no řekněme, že to byl jako kousek ráje na zemi. Užili jsme si tam úžasnou pohodu, klid a pohostinnost, která je pro Riády typická. Dali jsme si hodinku pauzu, aby jsme si oddychli a připravili se na další dobrodružstvo. A co bude ďalej? Při západě slnka se jdeme dať večeru do nějaké pekné reštaurácie. Ale to už bude na budouce. Připojte se k nám v dalším dieli, abyste nezmeškali další část nášho marockého dobrodružstva. If you're feeling skinny like a Lamborghini, come back to me. Number 5. I have scared words. And this is my food. Have a look. Have a look. Okay. Tak jsem právě zjistil, že Western Union má zítra tady zavřeno a my nemáme vybraný peníze na zítřek. Takže rychle letím, protože zavírají v 8 a je za 10 minut 8. Právě jsem to poslal a mám to ještě asi kilometr. Takže to.